nocy. Zapomněl jsem vám říct, že vlasy byly pryč tak dlouho, že Ludvík už má nový vlasy. A proto zůstanou vlasy s tou učitelkou a jak se jí zapíchají do hlavy, tak jí můžou ovládat. Další slide. Takže učitelka odjede učit chudé děti do Tibetu. A na konci se děti dozvědí, další slide, že knížka má přesně ten počet znaků, kolik bylo těch vlasů. A to je všechno. Děkuju. Děkuju. Děkuju fanfarnotistkám. Konec vystoupení, můžeme si dát pivo. Děkuju Martě hlavně.